Přátelé, já vás zdravím. Jak můžete vidět, jsem na letišti. Jsem na letišti takovým tom divným. To je ten nízkonákladový terminál tady v Kuala Lumpur. Je něco po 8 hodině večer a já zase letím dál. Jo, já jsem totiž zjistil, že musím odčinit jeden takovej nepříjemný rest. Jo, a oni se blíží Vánoce, že jo? Za nějakých, já nevím, asi 8-9 dní budou Vánoce. No a já vím, že když jsem dělal minulý vánoční video, respektive vánočně novoroční, tak jsem tam provedl takovou strašně ošklivou věc, že jsem vlez do letadla a dal jsem tam soundtrack písničku, kde se zpívalo prostě Austrálie, Austrálie, tam je to paráda, že jo. A vy jste se všichni těšili, jo, na klokaní, vole. No a já jsem vylez v Japonsku, že. Takže já si myslím, že tentokrát zvolíme soundtrack tak nějak jako přiměřeně k destinaci, kam letím. Ještě vám neřeknu, kam letím, ale... Hele, já tu písničku pustím a až přiletím do Singapuru, kde budu přestupovat, tak schválně si můžete tipnout, kam letím. Dobrý, hele, já jdu najít svůj gate zatím. Přátelé, mám dobré zprávy a špatné zprávy. Dobré zprávy jsou ty, že jsem našel gate a ten gate je tady za tím davem lidí. A ty lidi se mnou naletějí. Se mnou poletí jiný dav lidí. Konec dobrých zpráv, špatné zprávy, jak bych to řekl, no. Napsali tam 2 hodiny zpoždění a v Singapuru mám na přestup 3 hodiny 20. Takže ještě pořád to stíhám, a jestli to nestihnu, tak to bude blbý. Není možná, tak s nějakým 3hodinovým zpožděním zavřeli gate toho letu, který přiletí sem a na který my nastoupíme. Což znamená, já mám na přestup Ježišmarja nějaký 3 hodiny 10, s tím, že je tam ještě tak jako půl hodiny vata v letovém řádu, takže mám 3 hodiny 40 na přestup, no a teďka jsem právě přišel o 3 hodiny. No, co na to říct, no. Bude to zajímavý. Ale já jsem koukal, že ten můj navazující let v tom Singáči je schopen i třeba hodinu čekat a ještě jako přiletí včas. Takže buď na mě počkaj a stihnu to, anebo na mě nepočkaj a bude to dobrodružný. No. Každopádně tady máte zoufalství v přímém přenosu. Já nevím, kolik je letů mezi Kualou a Singapurem, snad 30-40 denně. Nikdy nebývají zpoždění, maximálně chvilka. Prostě. A když někam potřebuju letět s přestupama tohleto, tak mě to takhle prostě vypeče. No tak přátelé, to jsem na palubě a má to přesně těchto, zatím tak jako těch 3,5 hodiny, že to bude přesně na té hraně zase. A zase to bude ten osek, prostě. Tohle je takový ten business class pro chudý, co má Scoot. Je to dobrý, že jo, dřív takhle byla to jako business class, že? Máme skvělý in-flight entertainment system. Ale doba letu 40 minut, takže teďka záleží na tom, za jak dlouho to letadlo naloží. No. Odlítá to přesně za 35 minut. A kdyby nebyly zamlžený okna, tak bych to letadlo tamhle viděl, že stojíme nějaký 3 gatey vedle. Takže jestli nás pustí z letadla včas a jestli ten gate nebude zavřený, tak to stihnu. A písničku a rozřešení se necháme asi na cílovou destinaci, protože asi už si myslím, že víte, kam letíme. Bude to fajn. No jeda, přátelé, a tamhle D37, to je ono. Ty vole, jdeme na řachánu lidí.
Tak jo. No. Jaká je to odsaď daleko tam, kam letím, no. Takých 7 hodin a něco. Mě hrozně baví, jak jako, že v tom boardingovém prostoru a pak u toho nástupního, no v tom nástupním mostu, jak se ty lidi všichni tváří jako mistři světa, značkový oblečení a tak. Pak všichni chodí dozadu tam, jako, do sardinkárny, no. Nevím. Přitom tato letenka byla levná. Jo. Opravdu dohromady, já nevím, kolik člověk v tom letadle stráví přes 8 hodin. No a mě to stálo přepočtu 10 000 korun. Jo. Takže vlastně já jsem jako akční letenkář teď. Tak přátelé, mám dobré zprávy, jsem na místě. A jako musím říct, byla to jako velice dobrodružná cesta. Já bych to rozvedl, hele, že jo, on ten Scoot je nízkonákladovka, která vlastně jako svým způsobem je point to point, jenže point to point, jo, to je takový ty jak Ryanair, že to neprodává jako navazující lety, že? Jenže pak se rozhodli, že vlastně ty navazující lety budou prodávat, proto to bylo takový dobrodružný s těma přestupama. Ale zároveň si řekli, že v těch velkých letadlech budou právě mít něco jako business class pro chudý, což je něco, čemu říkají ten Scoot Plus. Jo, já myslím, že to bude dobrý, prostě jo, hezká cena, jo, člověk tam prostě, jo, ty sedačky, široký místa, všechno, je kam si dát bagáž a tak. Jenže problém byl, že tam nebylo jak spát. Jo, buď člověk mohl prostě, že jo, ta sedačka se nesloužila jako postel, jo, ta se jenom zaklonila, takže buď s ní jako sklouzával na strany, nebo vlastně tam nebylo jak, jo. Já jsem se snažil, že jo, protože já normálně co spím, tak spím vždycky tak, že se opírám o stěnu toho letadla. Jo, tady to nešlo, protože tam byla takováhle obrovská díra. Takže jsem spal všeho všude asi, já nevím, 2-3 hodiny. Že jsem takovej trošičku lehce grogy. Se budu muset dneska večer dospat trošku, no. No každopádně, jestli to dobře dopadne, tak si uděláme takový jako hezký průřez vánoční různýma aktivitama, různýma místama. A jestli to dopadne opravdu dobře, tak vás vezmu na výlet vlakem. Protože ty vlaky tady jsou docela zajímavý taky. Ale já se hrozně omlouvám, že jsem takovej cyklistí, tady pumpičkáři mě sundají. Já se omlouvám, že jsem takovej přichcíplej. Jo, ale opravdu to bylo tak, že prostě jo, celý ten stres a takhle. Jo, berte si, hele, celý den v práci. Jo, pak člověk prostě honem na letiště, aby to stihnul. Na letiště mu řeknou 2 hodiny zpoždění, pak 3 hodiny zpoždění, 3,5 hodiny zpoždění. Stres s přestupem, tohle, nevyspí se. No, takže teďka jsem takový kožený, ale zase jako na druhou stranu opravdu mám radost, protože tady je to fakt pěkný. Jo. Hele, já si možná myslím, že bych na tomhleto místě vám měl asi říct, kde jsem, co? Řeknu vám to, a tak půlka lidí to už poznal asi, ne? Hele, tak co, já vám to neřeknu, já vám to ukážu. No.
Sledujte to, ty vole. Tohle, přátelé, je dost dobrý. Akorát je tu 34 stupňů ve stínu, což dost dobrý teda není. Ale aspoň tady není ta prádelna, jako je v Malajsii, jo? Že tohle je jako suchý vedro. To jo, ale jako... Hele, může být, ne? Já vím, že kdo jste tady byl, tak víte, co se dá tamhle dělat. Moje odpověď je ano. Ale asi si z toho stříknu do trenek, to. Jsem si měl zívat hnědý trenky, aby to nebylo pozdě. No, tak nějakých 14 dní tady. Zkusíme něco vymyslet v tomhle bohem zapomenutým kraji. Přátelé, hele, já tomu nerozumím, ale tohle by měl být Burger King, ne? Jestli se nepletu. Akorát tomu říkají Hungry Jacks. No, jako je to tu dobrý, baví mě to tu, je to tu všechno na pohodu. Ale jsem fakt mrtvej. Hele, pokračování buď večer, nebo zítra, nebo až jak se probudím. Ale něco vymyslíme dobrýho. No, tohle je takový to skromný příbytek, který tady mám. Jako výhled nic moc, že jo, výhled je do města. Protože tohle to je Intercontinental, ten výhled schválně ukážu. Tohle to je Intercontinental. Takže koukám na druhou stranu. Bohužel kontík není v té první řadě, jo, takže nemá výhled na zátoku. Takže kdo by jako chtěl opravdu to nejlepší, tak v tomhle případě asi to Four Seasons anebo Shangri-La. Shangri-La má taky krásný výhled. Jo, ale já si myslím, že jako tohle to bohatě stačí. Navíc oni taky zase měli akce. Já jsem úplný travel hacker teďka. Oni měli nějakou obrovskou slevu, že když tady člověk jako bukne 4 dny, tak dostane zdarma snídaní a nějaký jako ty, jo, snad den zdarma, nebo prostě jako ten discount byl takový, že vlastně jako den byl zdarma tady v tom. Takže dobrý, no, ale holt nekoukám na most ani na operu, no. Tak přátelé, chtěl jsem vám popřát dobré ráno, ale už je dobré poledne, nebo spíš odpoledne, už je skoro 3 odpoledne. To je jak přehnal s tím spaním trošku, no. Hele, teďka hledám něco k jídlu, což znamená, že půjdu rovně, pak doleva, pak ještě doleva, pak rovně. Možná skončím Darling Harbour. Jsem koukal, co tu dneska kotví. Vím, že to je Disney a jsem si právě říkal, že to je malá loď od Disney, že jo, jenom tady ta. Že to nebude Wish nebo nic takového, ale je to Wonder. Hele, jako v Sydney je krásně, jo. Vlastně v celé Austrálii je krásně. Akorát to má trošičku problém, že když pak člověku přijde ta účtenka za to krásně, tak lehce protočí panenky. No. Ale tohle je prostě super, ne? No a takhle vypadá pohled na Disney Wonder a mrakodrapy. Ale minule, když jsem tu byl, tak tamhle to asi nebude vidět. Taková ta vedle toho kostela vpravo, nebo kostela, nevím co to je, asi není kostel, to je něco jiného, ale prostě vpravo je Four Seasons. A jako kdo tady chce být, tak ten Four Seasons je na tady to nejlepší, ten výhled je úžasný. A já si myslím, že i ten kontík je v pohodě. Tyjo, jako, ona je to fakt kurva vysoko. Ale tak jsem slíbil, že to bude, tak to. Ale počítám až po zítří. Zítra bude něco ještě zajímavějšího. Ty blá. Doufám, že se to neklepe, ten most. Ale přátelé, není to hezký. A to přitom jdu a tu absolutně jako nejprovařenější cestu, že jo. Tamhle od opery a od mostu na Darling Harbour. Ale tady je prostě krásně. Jako já si myslím, že Vánoce v Austrálii můžou být. Tohle je prostě dobrý. Hele přátelé, tohle mám rád. Prostě ty restauračky, jak jsou kolem Darling Harbour. Ano, člověk musí prostě vypnout hlavu, aby nekoukal na ty účty. Jo, ale tohle je prostě dělaný pro lidi. Naprostá pohoda. Red Bull jsem si nedal, dal jsem si pivo. Teda japonský pivo, protože australský jsou dobrý, ale japonský jsou lepší. No. Ale lepší než být na Vánoce v Čechách, ne? No a přátelé, přišel mě takový malinkatej stejčík tady, no.
Takhle vypadá chicken burger. Takhle vypadá australský steak. Já si myslím, že v pořádku. Návrat zpátky na hotel, vyspat jetlag, no. Tohle je na tom cestování, teda ne jetlag, ale spíš tu únavu, no. Tohle je na tom cestování do Austrálie takový trošku na houby, no. Že je to tu super, ale ty první dny prostě člověk tak jako v noci nespí, ve dne spí, no. Hele přátelé, oni vlastně jsou ty Vánoce, že jo? Víte co, pojďte na vánoční trhy. Já si myslím, že jako vzít vás na vánoční trhy bude absolutně asi to nejlepší. Že jo, lidi jezdí do Drážďan, do Kolína, do Norimberka, tak jdem na vánoční trh. No, přátelé, Vánoce. Hele, tohle je prostě dobrý, jako, tohle to fakt můžu. Já se budu opakovat, jo, budu se opakovat asi už po 10. A já jsem prostě vždycky zapomenu, pokaždý, když jako sem jedu, jak vlastně ta Austrálie je dobrá, no. A vždycky když přijde ta účtenka, tak mám morální kocovinu, no. Ale k Vánocům tohle je dobrý prostě. Přátelé, já vám přeju dobré ráno. Dnes se podíváme na ty věci tady kolem z ptačí perspektivy. Přátelé, to Robinson 44, jako. No je to krásná malinkatá helikoptéra, že člověk tomu říká spíš takový jako prskolet, protože to má, že to nemá turbínu, to má pístový motor normální. No přátelé, takže dolítali jsme zpátky na tom, že jo, v zátoce. Dneska tady nekotví Disney, dneska tady kotví Carnival Splendor. A jak můžete vidět, že jo, my čekáme na přívoz. Čili se půjdeme podívat na zvířátka, vole. Tamhle. Do zoo na druhou stranu. Bude taky veselý. Hele, ale helikoptéra je dobrá, co? Já myslím, že ten Robinson, to je takový fakt jako prskolet pístový. Já myslím, že se to bude klepat, že se bude jako prostě šílený. A to byla strašně fajn, jako malinkatá helikoptérka, jako bavilo mě to hodně. Tak přátelé, ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice zvířátka, jo. Jako jestli se mně něco líbí na tady těch přívozech je to, že oni se s tím absolutně jako neserou. Jo. Že to není jako blablabla, ale prostě fajn jedeme, ale horizont plný plyn, vlny nevlny je nazdar. To je jako sympatický přístup k lodní dopravě tady. Já přemýšlím, jak by to vypadalo, kdyby takhle jako, jak jsou takový ty přívozy na Vltavě teďka nový. Jo, což jsou, mně se strašně líbí, to jsou jako malý kocápy, jako větší necky. Jo, ale tam fakt stačí, aby se na to člověk blbě podíval a ono, jo, vypadá, že se to převrhne.
Přemýšlím, jak by jako tady v tomhle vlnobytí a na tom byli. No hele, a plujeme. The Carnival Splendor. To má taky nějakých asi jenom to, bude mít jak nějakých 80 000 tun, ne? Nebo něco takového. To je malinkatá loď. No, to je pidi. Láďa jede lodí, tou lodí výletní, k lídě, co s ní chodí, zkrátka Láďa jede k ní. Jestli sebou hodí ten parník výletní, Lída bude překvapená, že je Láďa s ní. Tam v podpalubí topič přikládá, na lodi je skvělá nálada. A celý kraj, to cítí, že je máj. Láďa Lídu překvapí a pak si pusu daj. Tohle je lepší, ne, než to jezdit. Jezdí tam tramvaje nebo autobusy do Troje? Já tam nebyl, už ani nepamatuju, že tam jsou harantí a surikaty, nic jiného není. Ale tohle je dobrý prostě. No vida, ty vole. Zoologická zahrada. Co tu mají? Nějaký zvířata, samý zvířata. Jo. A jestli tu nemají čutňácí a klokaní, tak budu chtít vrátit vstupný. Já se strašně omlouvám, přátelé, já ty zvířata neznám. Tohle je nějaký fousatý kapr. Já to asi budu fakt jako blbě identifikovat, jo? Tak se nezlobte na mě. Ty vole, ale tohle to znám. To byl ten večerníček, vole, Pingu. No, hele. Nut, vole. Jsou parádní. To jsou nějaký bonsai pingvini, ne? Ty normálně ty čutňáci jsou větší, nebo ne? A nebo to sklo zmenšuje. Ty jo, hele, hledám klokaní a zatím miliardy řvoucích harantů a tady nějaký to nejsou klokani, to je něco jiného. No, tohle je takový ten jako pralesní pavilon. Ty vole. Málem sundal pták tady nějaký. No. Mě by zajímalo, jestli třeba tady v tomto mají taky takový ty pavouky, co jako člověka štípnou a on prostě za minutu umře. Nebo ty jedovatý hady, ty byla. Ale tam ne, hromada ptáků akorát. Jo, počkej, gecko, lizard, jo. Jak říkám, jako není to největší zoo, ale je jako fakt jedna z nejlíp dělaných. Ty vole, andulky. A jaký hezký. Ty jo, hele, co tu je? A to je emu, ne? To není pštros. To bylo jak čumí. To je jaká ta ježura, ne? Nebo jak se to jmenuje? To je správný zvíře. Přátelé, na tohle jsem se vždycky těšil. Přátelé, já vás zdravím z Nuslí, ze stadionu Pražské Bohemky. Jak je vidět, klokani jsou dneska na hřišti v plné parádě. Pravděpodobně trénink. Poziční obrana. Dneska je to taková vyčkávaná. Pozor, tamhle je jako určitý kontaktní hra. To já nevím, to možná bude na žlutou kartu. A buďte rádi, že nevíte, jak smrdějí ty klokani. To je hrozný. Mě baví tohle. Tady jako pro děcka normálně postavili takovou jako mini farmu. Jo. Že tady jsou různý jako farma, jako zvířata z farmy. Kuřata, tak, prostě tohle. Tohle je úžasný. Tohle by mělo být to, já nevím, Slováci, prosím vás, že se v tom vyznáte líp. Tohle to je na stříhání ovcí, ne? Tam vevnitř. Počkej, jdem se podívat na Salaš. No jo. Ty bláho. Hele, to je jak na kolibě tady. No, hustý tohleto. Ne, jako, hele, já bez legrace teďka, jo, chvíli si nebudu dělat srandu. Tohle je fakt jako jedna podle mě z nejlepších atrakcí v Sydney. Jo, kdykoliv tu jsem, tak prostě do zoo sem zajdu, protože tohle je dobře udělaný, jo. Ale na to.
Ale paráda. Mně se líbí, že oni tady mají dobře zmapovaný, je taková ta jistá kulturná specifika života, jo, na farmě. Prostě. Takovýhle věci tady. Jo, aha, tady je živej, ty bláho. Uj, tak co. Ty vole, medvídek kaola. Jsou krásný. Nejhorší je, když jsem byl v Austrálii minule, tak jsem si ji pochoval. Oni mají strašně jako drsnou tu, jo, že to není jako příjemná hůňatá srst, ale jako drsná prostě špičatá pichlava. Hrozně zajímavý. No přátelé, sláva nazdar výletu. Tohle byla zoo. Ze vzduchu to je teda nudnější, jo, i když jako lítání je fajn. No. Normálně bych řekl, podívejte se sem ve svém volném čase, ale tohle je tak pěkný, že jsme se sem podívali spolu. No. Já to asi pro dnešek už zabalím, já si myslím, že jako co vám ukázat dál. Si dám nějaký pishinger k jídlu a něco ještě odmakám z práci a zítra zase něco úplně jiného, no. Tak přátelé, ono docela jako je venku už pařák, takže já to beru tak na autobus, hezky vevnitř, na pohodu. Nevím, jestli je tu klíma, ale je tu příjemně. Kdybych měl sedět venku na tom sluníčku, abych se asi usral. Tam v podpalubí topič přikládá, na lodi je skvělá nálada. Přátelé, tak ještě dneska něco. Prej musíme na jídlo, no tak na jídlo musíme do Chinatownu. Škovy zraky, no. Ale tohle je takové jako to, sympatický Chinatown. Jsem právě říkal, už jsme sem jeli, jo, že prostě, já nevím, že člověk v San Francisku, v Chinatownu, tak je prostě všechno v tradičních znacích a tak, jo, takže já tam na to čumím totálně jak puk. Jo, ale tady vlastně kromě jako pár kantonských restauraček je všechno, jo, prostě to nejsou tradiční znaky, jsou věc zjednodušený, se mně strašně líbí. Když zase tady, jo, názvy ulice, to je. Wow. Cynthia. Dixon Street, jo, asi jo. Tak přátelé, jsme v hunanské restauraci. Co jsme si dali dobrého? Tohle to jsou prosím pěkně smažená třeba se zelenýma paprikama, což je jako specialita ze severovýchodu Číny. Já jsem si dal klasiku, že jo, jak se tomu říká, beef, no, hovězí na pepři, no, k tomu, že jo, smažená rejže z Yangzhou a nějaká zelenina. No. Ale je to dobrý, jako tohleto, já jsem se děsil, že to bude jako šílený, že to tady bude prostě v australském stylu. A oni jsou schopni tady udělat opravdu jako dobrou, autentickou čínskou kuchyni, což jde. Přátelé, já vám přeju dobré ráno. Jak můžete vidět, začíná to být poněkud jednotvárné. Jediné, co se mění, jsou ty lodě. Takže minule bylo Disney, včera bylo to, co to bylo, Carnival, a dneska je to Royal Caribbean Brilliance of the Seas. No, špatná loď, ale jsou zase prostě malinkatý, no, všechny. No, přátelé, mám dobré zprávy a mám ještě lepší zprávy. Dobré zprávy jsou, že jsem začekovaný, podepsal jsem všechny waivery. No, špatné, nebo ještě lepší zprávy. Pro vás špatný je, pro mě ještě lepší je, že tam se nesmí nosit žádný kamery a tak. To znamená, že vám neukážu, jak jsem posranej strachy. Tak to je super. Máme to za sebou. Já to pak rozeberu. Nějako zrovna jako moc dobře není. Bylo to fajn, ale jako... Hej, jestli nemáte strach z vejšek, tak je to super. Jestli máte strach z vejšek, tak to super není. Já se musím trošku uklidnit a pak si to nějak rozebereme. Tyjo, jako hustý to bylo tohle, hustý. Jo. Ale hele, přežil jsem, mám certifikát. Tyjo. Mám nějaký fotky, když tak ukážu. Jo, ale jako fuj tak jsou, no. Hele, ale jestli to, tak sem jako zajděte, fakt je to tady dobrý a jsou hodný všichni. Ale tady to můžete vidět ze zdola, jak to vypadá, jo. Takže vlastně všichni nafasují kombinézu. Jo, jako i ty, to není horolezecký jako ten sedák, ale takové jako na motivy horolezeckého sedáku. Že jo, je tam ocelový lano, teflon coated.
ke kterému je člověk připoutaný vlastně celou dobu. Jo? A jde se skrz tady ty jako catwalks. Jo, tady ty plaňky vlastně člověk musí projít. Tudyhle. To možná ukážu tady z těch schodů. Jo, vlastně tamhle vleze, protože oni ty pilíře a tak, že jo, jsou dutý. A pak se po takové jako soustavě žebříků a průchodů a lávek vlastně vyleze na tu konstrukci. Je to... nevím, no. Paradoxně, hele, myslím si, že nejvíc strašidelný není ani tak jako to chození po tom mostě, ale to chození po lávkách. Protože některé ty lávky jsou zavěšený ze zhora. A když pak nad člověkem přejede vlak, jako tamhle jede, jo, tak to je fakt jako panika maximální. No. Že jako paradoxně jako to lezení po tom samotném mostě nebyl tak velký problém, ale ty přístupové lávky, to bylo jako peklo naprostý. Hele, půjdeme se podívat trošičku blíž, já vám k tomu ještě něco řeknu. No a přátelé, tady už začínáte vidět podstatu toho problému, jo? Protože jako ten terén jde dolů a ta římsa je fakt kurva jako úzká, jo? Takže, a ještě jak fouká ten vítr. Já vím, že ty lidi jsou jako nic, ale to nebyla to sranda. A teďka ty dřeva ještě, oni tak jako vibrujou, jo? To je jedna věc, jak je to v podstatě, že jo, most z nějakých těch jako ocelových tědle, tak on jako furt se hýbe, furt pracuje. Jo, takže to není jako, že by člověk se prostě stál na pevné skále, ale vlastně ta konstrukce neustále nějakým způsobem jako vibruje, vlní se a tak. No a to ve spojení s těma vejškama není moc jako sranda, no. Tohle to mně přijde asi jako ta nejvíc bohubu část, že jo, protože člověk vlastně vleze do toho pilíře, který je dutej. Jo, a pak po takových jako lávkách vlastně vleze nahoru na ten pilíř. A tamhle, jak je ta červená síť, tak ono to tady moc vidět není, ale tohle je vlastně taky lávka, jo, která je zavěšená ze zhora. Jo, takže člověk jde vlastně jako pluje v tom vzduchu. Jo, teďka on se to všelijak klepe a tak a prostě vidí dolů na tu ulici a to. No a pak tamhle horem, tamhle jak je vidět nějaký jakoby výtah, tak tam jsou takový strašně úzký žebříky. Jo, takže člověk vlastně projde tamhle k tomu, jo, k nějaký té konstrukci, pak vleze dovnitř a musí vylízt tam nějakých 5 nebo 6 takových žebříků nahoru a pak teprve začíná ten samotný výšlap. A ten už je v pohodě, protože vlastně ten oblouk je strašně široký. Jo, OK, klepe se to, nějaký vítr tam je a tak, ale tohle to je absolutně ta nejhorší část, kde se prochází vlastně. Jo, tady člověk prostě visí ve vzduchu a jako je to dost vysoko. No a pak samozřejmě ještě nejhorší je tam, protože se musí projít z jednoho toho oblouku úplně nahoře, jak je ta vlajka, z jednoho na druhý, po takový strašně úzký lávce. No a teďka si představte, že je člověk třeba dáme na tom žebříku a dole pod ním jede vlak a teďka se to celý klepé. Mazec tohleto. Ale hele, jako opravdu prostě zkušenost úžasná. Jo, já vím, že to je docela drahý tady tenhle zážitek. Nebo drahý tak jako relativně na to, že člověk jako 2 hodiny chodí někde. Jo. Ale je to strašně super, jak vypráví o té historii mostu, že jo, tady je krásně vidět, jak se stavěl. Jo, to je paráda. Jako hodně dobrý. Přátelé, já vám přeji krásné dobré ráno z hlavního nádraží v Sydney. No. A teďka musím najít náš vlak tady. A náš vlak ještě není vypsaný. Protože dneska se trošičku projedeme po Austrálii vlakem, hele. Tohle ještě v žádném trip reportu nebylo. Se jdeme podívat. Já musím najít něco k jídlu ještě, než toto. Jo. Hele, tady je náš vlak. 7:40 Melbourne. Z nástupiště číslo 2. Haha. Ale moc se neradujte, ono to tam pojede 11 hodin. Jo, takže asi jako v 6 večer člověk tam dojede. Jo. No. Tady je krásně vidět problematika. Já ani nevím, kudy to pojede, asi možná přes tady ty různý... Já nevím, jestli budeme stavět v té Canberře, nebo pojedeme tady ty... Ale myslím si, že takový jako hezký výlet, ne? Prostě takhle. Mezi New South Wales a Victoria. Tady to je povinně místenkový vlak. Takovejhle vehikl.
Přátelé, já si čtu tady ty názvy těch stanic, přes co jedeme. Trošičku mě to připomíná, jak on se to jmenoval, ten vlak, to je nějaký to Šacan, nebo tak nějak divně. Jak to jezdilo taky v Čech na Moravu přes takový ty různý šílený prdale. No, tohle to mně přijde úplně stejný. Vyhneme se Canbeře. A na mapě to pak vypadá takhle. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome aboard your New South Wales Trainlink service from Sydney through to Melbourne. My name is Paige. I am your passenger service supervisor for your journey today. Vagony skřípou, pásy kolejí kvílí monotónním rytmem kol. Sedím tu v koutě a už pořádnou chvíli slyším jejich rock and roll. Teď už znám to, co každý ví, tenhle vlak nikde nestaví. Přátelé, tak už je to dobrý, ale tak jako z těch příměstských těch jako tratí, kde jsme jak různě hopsali za těma normálníma vlakama, jsme vyjeli konečně na jako dálkovou trať, takže už to odsejpá. Tady prošla paní průvodčí, to má neskutečný hlášky, jako srandovní. Jo. Dobrý je, že oni kontrolují lístky podle jmen, že jo, jména, takže člověk jim řekne prostě, hele, kdo tady sedíte, tak jim řekneme jména, oni říkají v pohodě. Jo, paní hlásila, tam někdo seděl na blbým místě, říká, no a klidně můžete sedět, ale za chvíli tam přistoupí někdo, tak to si pak dohodněte, ale jako ať nedojde na pěsti hlavně a tak. Je to sranda, jako strašně příjemná atmosféra tady je. Já vím, že si spousta lidí tu Austrálii představuje jako poušť nebo něco takového. Ale prostě to není New South Wales, hele, tohle je hezký, tohle je prostě jako Austrálie, ale zelená, no. To je takový jako krásný venkov, malebnej. Tyjo. No, teď zrovna nic vidět není, ale jako dokážete si to představit, no. Najednou vím i to, že byl jsem jak blázen a jsem šťastný právě tím, že se můžu vést po téhle dráze 20. století. Teď už znám to, co každý ví, tenhle vlak nikde nestaví. Přátelé, první 2 hodiny cesty za náma. Zatím to vypadá furt takhle. Já bych něco točil, ale ono vlastně není co. No. Já jsem koukal na mapu, možná bychom pak měli vyjet do nějaký jako suší oblasti, kde bude trošku víc vidět do krajin. Dobrý je, že občas, jak jsou takový ty traviny a tak tam jsou, já nevím, jak se mu řekne správně, prostě hejna klokan. No. To je docela legrace. Zajímavá věc, to, jak oni vlastně vědí, že to je povinně místenkový vlak, jak oni všichni vědí, jako kde kdo nastoupí a kde kdo vystoupí, protože ten vlak je plný. Teďka hlásili, že přeskočíme jednu stanici, protože tam nikdo nevystupuje, ani tam nikdo nemá nastupovat. Takže jako kdyby mě přece jenom někdo chtěl vystoupit tam, tak má informovat vlakovou četu. No, ale jinak za oknem to vypadá furt takhle. Takže já jsem chtěl, abych vám natočil to nějaký klokaní, no, že tady furt co 10 minut jsou vidět. Ale nějak na to nemám štěstí. Vlídní průvodčí cestujícím fóry vypráví. Jízda nekončí, tenhle ten vlak nikde nestaví. Přátelé, já bych rád řekl, že se něco děje, ale ono se vlastně nic neděje. Už tak jako skoro 5 hodin projíždíme tímhle. Vždycky já nevím, tak jednou za 3/4 hodiny to zastaví u nějakého baráku. Pár lidí nastoupí, pár lidí vystoupí. A jede se dál. Ale aspoň už neprší, hele.
Že to v zásadě se jenom mění, jako buď to jsou krávy, nebo to jsou prostě ovce, nebo to jsou klokaní, nebo tam není nic. Ale jako je to zajímavý, no, nebo respektive bylo to zajímavý, tak první, já nevím, 2-3 hodiny. Jo, ale můžete vidět, že trošičku, jak už jsme vyjeli do vnitrozemí, se změnila ta barva už. Z té zeleně je spíš takováhle žlutá. Ty stromy mě berou docela, jsou hezký. Ale přátelé, to gáblík z místního bufetu, to nějaký sandwich. Cheese crackersy jsou pro mě. Fruit salát, jo, tohle je dobrý. Jako mě překvapuje, jakým způsobem to tady řešený. Před asi 2 hodinama tady obíhali to, jako brali objednávky na teplý jídla. Takže nejdřív jo, prostě kdo chtěl, tak si mohl objednat teplý jídlo, asi za nějaký kolik $12. A pak jako jo, zavolali asi za 1,5 hodiny později, řekli tak, už jsou hotový, teďka kdo si měl objednáno tohle, pojďte si pro ně, kdo měl objednáno tamhle to, pojďte si pro ně, tak. Jo, ale jako překvapuje mě, že ta úroveň toho servisu v tomhle vlaku je poměrně jako dobrá. To jako, čekal jsem to teda všelijaký, ale to jako zatím fakt pohodě. No já už vím totiž, co mě to tady připomíná. Když se člověk trošičku jako, neřekl bych odmyslí, ale by jako doladil trošku tu vegetaci a ty barvy, jako barevnou paletu, tak jako středoevropsky. By to bylo fakt jako prostě jet, já nevím, jo, prostě vlakem někde po Čechách. Jo, akorát, když prostě by někdo jako vyzmizíkoval všechny vlastně domy a všechny známky civilizace. Jo, že vlastně prostě podobný kopečky takový ty, jo, co se tak jako líně válejí po té krajině a tak. Jo, ale vlastně jako nikde nejsou vidět baráky, nikde není vidět, jo. Tady vlastně dobře, ovce, pár klokanů a jinak nic. Zvláštní pocit, no. Jsou správný mašiny tady, to. Tady je nějaký jako to, nevím jestli seřazovací nádraží nebo co. Ne, možná jenom překladiště. Kontejnerový. Jo, jasně, no, kontejnerák tady. Prostřed něčeho. To je solidní řeka, kterou přejíždíme tady. To je hustý. Teďka to vypadá, že jako to, že se blížíme. Jo, prostě člověk jde pustinou nějakýma jako pastvinama, polema a takhle. Teďka najednou z něčeho nic, prostě se objeví něco, jako, kde se bude zastavovat. Čeká, tady snad někde toho. Hele, školka mateřská, to je hustý. Stadion Tumaj, no to je věc. Čekaj, to je nějaký divnej, to je na kriket, ne? Nebo něco takového. No. Jo, ale mně se líbí, že prostě jo, i ty jejich, já se tomu zdráhám říkat města, prostě sídla jsou velice upravený, prostě hezký. Půjčovny nákladáků, kdybyste si chtěli půjčit. Mě to strašně připomíná, jak když člověk prostě jede po takových přesně, jo, prostě skrz pole a louky a tak. Jak jsou takový ty různý, já nevím, Kutná hora, jak se to tam jmenuje, nebo Hranice na Moravě. Tohle to je v zásadě to. Čekaj, jak se to tu jmenuje, tohle. Čekaj, to je. Tam je nějaký nápis, to je Vaga Vaga. No, to je skoro jak Hranice na Moravě, jak jsem říkal. No. No možná prostě, jo. Ale tady zase takový nějaký rumiště nádražní. Je to zajímavý tohleto, no. Jak bych to popsal jako pocitově. To něco mezi Evropou, Amerikou, Mad Maxem a Brnem. Takovýhle dojem to asi dělá. Ale že jsem nekecal, ty vole. Vaga Vaga.
Dobrý je, že se ty místní jako názvy dají dobře číst, jo. Kdyby tam bylo to Duna Serda Hej, tak bych to asi takhle jednoduše nečet. No hele, a vylezlo sluníčko. Takhle jsem si fakt jako nikdy Austrálii nepředstavoval, jo. Ale jak znovu říkám, tohle to prostě je, že jo, není typická Austrálie. Ale tohle fakt, kdybych natočil v Evropě, no, baráky bych tam musel dodělat, no. Tak všichni by říkali, no jo, on jako jede někam to. Tohle to jsou The Rocks. Tady je jako obilnice, takový Sila a ta. Jako farmářská mezizastávka. Hele, musím říct, pokud se do tohohle kraje podíváte, určitě si to tím vlakem dejte. Ale je fakt, že těch 11 hodin jako je brutálně dlouhých. No, navíc je to 11 hodin naprosto většinou času jako bez signálu mobilního. Takže s tím počítejte. Ale jako tyhle výhledy, to je paráda. Jo. Podívejte. Tohle je prostě dobrý. Jako. Vagóny skřípou, někde v dálce se ztrácí poslední z mých iluzí. I když ty chvíle s tebou teď draze splácím, vůbec nic mě nemrzí. Teď už znám to, co každý ví, tenhle vlak nikde nestaví. Vlídný průvodčí cestujícím fóry vypráví. Jízda nekončí, tenhle ten vlak nikde nestaví. Nestaví. Přátelé, jestli se nepletu, tak tohle je Albury. Tady se střídala vlaková četa, kdy vlakovou četu z New South Walesu střídala vlaková četa z Viktorie. Teďka koukám na to, ale jestli to dobře dopadne, tak za necelý 3 hodiny už bychom měli být Melbourne. Já jsem zvědavý, jestli se jako změní krajina zase, nebo nezmění, nebo co se bude dít. Každopádně jako změnil se přízvuk jako palubních hlášení. Já přemýšlím, protože ta hranice, že jo, mezi, tak to jsou státy, nebo jak se tomu říká tady? No ale tady přímo někde, jo, jako vyloženě tady jako za bukem. Jo, tady je krásně vidět. NSW link tu není, tady už je V-line. Pěkný vlaky tu mají docela. Hele, popravdě řečeno, jako začalo to vypadat jinak tady. Sice furt prostě ovce, krávy, ale jo, ty pastviny, jiná barva, jiný sestřih, trošičku jiný stromy. Ladies and gentlemen, boys and girls, our journey time from Broadmeadows in to Melbourne Southern Cross should take approximately 32 minutes. With that, we do expect arrival into Melbourne Southern Cross at approximately 7 p.m. Very shortly, a crew member is coming through for the final time, collecting all rubbish. Can you please send over all your rubbish? It's our final rubbish run of the evening. Thank you and good evening. Přátelé, takže vítejte v Melbourne. 11,5 hodiny, no. Bylo to zajímavý, ale teda bylo to dlouhý, no. Jako fakt by to chtělo jako nějaký ten vysokorychlostní vlak tady, jenže problém, i kdyby na to sehnali prachy, tak si nedokážu představit, jak obrovskou mříž by tam museli dát, jo. Prostě na klokany a na ten wildlife. To by asi jako poškodilo aerodynamiku, no. Jako nádraží zajímavý, to, ale rámus, řev, chaos. Ach jo. Nevím, no, nejsem moc fanoušek téhle stanice. Přátelé, tohle je dobrý, hele, tohle je takový jako
Ježišmarja, tohle je něco mezi jako Intercontinental hotelem a Pavlačovým bydlením na Žižkově. Ale vypadá to teda úžasně. To takhle vypadá jako místní kuchyně. Tomuhle říkají ham and cheese toasty. Ale je to opravdu prostě zapečený chleba se šunkou a sýrem. Ale ono to bohatě stačí, jo. Prostě takovýhle jídlo podle mě v pohodě, ne? Jako naprosto v klidu tohleto. Přátelé, já vám přeju dobré ráno. Jak můžete vidět, jsem na letišti. Takže došlo tady k takovému časovému posunu, protože je o 2 dny později. My jsme byli na lodi mezi tím, že jo, ale já z té lodi udělám samostatný video. Takže já bych řekl, pokračujeme v nějakým takovým jako australským popojíždění. Příští stanice bude to Queensland, jestli se nepletu. Kam to letí, to vám řeknu potom. No, Melbourne, hele, Melbourne pěkný, ale tam se podíváte ve svém volném čase, takže asi tak. No. Dobrý, hele, jdeme do letadla a skutí do toho. Já musím říct, že jako ten vnitrostátní terminál Melbourne mě celkem baví. To je takové, jako jak bych to řekl, no a něco mezi letištěm a obchoďákem, ale jako příjemně dělaný, jo? Že prostě všude jsou jako příjemný ty. Prostě místa, kde se dá najíst a tak. No. Jako tohle může být, no. A lítá to tady fakt všude, jako každou chvíli. Tohle je dobrá věc, já jsem netušil. Mě platí fakt ty priority všechno od Singapurců i na Virgin. Což je dobrý. Přátelé, mám pro vás dobrou zprávu. Nic neuvidíte. To mě baví tohleto. Přátelé, tady jste ještě nikdy nebyli se mnou. Vítejte v Queenslandu, Gold Coast. Neboli Zlaté pobřeží. A pro ty z vás, kteří se trošičku vyznají v letectví, tohleto jsou takový australský Bojkovice. Pohoda. Hodně velká pohoda tady. Venkovní teplota 32, sluníčko, tamhle moře, pláž, naprosto na pohodu. Cestujícím fóry vypráví. Jízda nekončí, tenhle ten vlak nikde nestaví. Nestaví. Tak, přátelé, vítáme vás v Gold Coast. Přesně řečeno Surfers Paradise, což je, jak nám vysvětlil pan řidič, v podstatě jenom marketingový jméno, protože nikdo z místních tady samozřejmě nesurfuje. No, ale já si myslím, že v pořádku, ne? Takovýhle příbytek. Máme jako výhled na moře, máme. Hlavně je dobrý, že tady budou restauračky, které mají otevříno i večer. Jo, že to nebude jak v Sydney a v Melbourne, kde jako se všechno zavře a nazdar bazár. No přátelé, jak bych to tady popsal na první dojem? Takhle nějak to vypadá v Praze na Andělu, ne? Anděl bez bezďáků a bez feťáků. A o 30 stupňů víc teploty a všechno tak 4x dražší a tak no. Ale já si fakt nedělám legraci, to je jaký to je z Anděla na újezd, jo? Ještě ty tramvaje tady k tomu. No, tohle už není Anděl, no, tohle už jsou takový jako příkopy tady. Vánoce, no, to je paráda. Přátelé, já nevím, jestli jste to slyšeli, ale máme tady takovou jako decentní tropickou bouřku, takže já vám přeju dobré ráno. Teď je 24.12., neboli Vánoce. Chtěl jsem vám ukázat Vánoce na pláži, no tak tyjo. Trošičku to nevyšlo, no, takže. A zase jsou jako Vánoce se světelnými efekty a zvukovými, takže to je taky fajn, no. Tyjo. Oni hlásili jako varování před tropickýma bouřkama, a že to bude takovýhle mazec, no. Je dobrý, že jako nefouká vítr, ale ten déšť je docela slušný a fakt jako to, jo, blesky celkem často. Ale překvapivý, že třeba tamhle je vidět, že i teď jsou na té pláži lidi. Že ono je teďka venku, tak já nevím, 27. Jo. Člověk by řekl Austrálie, že tady bude vedro a sucho.
No, ale tohle je Queensland, že jo? Kdyby jsme byli ještě o trošičku vejš v Cairns, tak tam by takhle lilo furt. Ty tramvaje mě tady dostávají, ale to je... Jako... Hele, já vím, že to je jako turistiárna, humusárna, ale i tak se mě to tady prostě líbí. Přátelé, takže počasí se vyčasilo. Takže štědrovečerní večeře. Loni to bylo, myslím, jestli se nepletu, to v Thajsku v japonském stylu. Tak letos v Austrálii v irském stylu, no. Tak šťastný a veselý. Aby jsme to Irsko měli kompletní, tak tohle je ten, jak se tomu říká, stew. Ne vývar, ne kurňa, no prostě jak guláš náš nebo něco takového, že jo, tak tady to je jehněčí a je v podstatě jehněčí guláš, když se to tak řekne. Nějaký brambory, nějaký ryby, no, Guinness. Hele, ten Guinness je dobrý, ale podle mě není Guinnessovský Guinness. Bude nějaký joint venture asi, protože je tam lehký ocas něčeho, co není Guinness. No ale Vánoce, no. Pojďme na procházku po štědrovečerní obědovečeři. Jo. Tady je strašný sluníčko, já skoro nic nevidím teďka. No ale není to super Vánoce? No. Já doufám, že se máte taky na Vánoce fajn. To dneska je kosa, dneska do vody nepůjdu. Já to vidím tak, že do vody půjdu až tak jako zítra možná. Přátelé, já vám přeju krásné dobré ráno. 25. první svátek vánoční. A všechno je tady zavřený. Teda kromě asi pláže. Takže v zásadě nedá se dělat nic jiného, než že vyrazit na pláž. Jinak tady krásně je vidět trošičku ta nevýhoda těch pláží tady. Protože že jo, plave se jenom mezi vlaječkama. Což znamená, že vlastně z celý ty obrovský dlouhý pláže člověk může využít jenom tady těch, já nevím, 50 metrů, ani ne. Ale no tak budíš, asi vědí, proč to dělají, no. Přátelé, jako voda dobrá, ale má to jistá kulturná specifika. Za prvý ta voda je dost teda ledová a na to si dá zvyknout. A za druhý ty vlny jsou docela o hubu tady. Oni vypadají malí, ale mají teda sílu jak to. Takže jako bejt v brouzdališti je tady bezpečnější. Ne, na surf pro kokoty jako já to tady fakt není. To si můžete vyzkoušet ve svém volném čase. A na lokace hektolitrů slané vody. Ale jinak dobrý. Ale jako lepší než to, být někde jinde, ne? Tady se to dá, jako. No přátelé, takže na boží hod, no tentokrát to bude mexická kuchyně. Takže k Vánocům irská a teďka mexická. Ale vypadá to dobře a voní to ještě líp, jako. To je fakt dobrý tohleto. Hele na to, no. Gold Coast, skoro jako v Bulharsku na zlatých pískách. Pohoda tohle. Jinak přátelé, já jsem zvyklý z Malajsie na ledasco, co se týče bouřek. Ale tohleto, na nás se žene teďka nějaká bouřka. Ale to je jak kdyby fakt někdo zapnul na nebi prostě svářečku, jo. Hele, to je non-stop prostě, jo. Tohle jsem fakt jako nezažil ještě. Mám docela strach, jako co sem přijde teďka. Jo. Tohleto jsem ještě neviděl takhle jako, jo. To je peklo tohleto. Tramvaj Gold Coast. Nevím, čemu bych to přirovnal. Připomíná to spíš jako tramvaj v Dublinu, což je takový jako... Představte si prostě ulice, kde nikdo s tramvajema nepočítal, teďka na nich jako přistálo jako nepatřičný UFO. Takhle nějak jako člověk by ten pocit asi definoval. A zase je to dobrý, že jako, hele, jezdí to, je to hromadná doprava, každých 6 minut snad. Takže jako
snad se tím někam dostat dá, ale je to teda pomalý, jak to. Jasně vidět takový ten automat, no. To nejsou lístky, tam prostě člověk jako přiloží kartu a ono mu to řekne OK, tak teď jako máš aktivováno, můžeš jet. Ale teď vypadáme trošku jako metro, ale spíš. Nebo jak to jak ten Musk v tom Vegas, ne? Jako vykopal takový ten úzký tunel. No tady už by někdo mělo být nádraží totiž, kde se přestupuje z tramvaje na vlak dál do Brisbane. Uvidíme. Tak přátelé, vlaky nejezdí, takže jdeme na náhradní autobusovou dopravu. Haha. Která tady možná někde jede. A možná taky ne. Do Brisbane prej žlutým autobusem. Tak to bude zajímavý. Teďka zahlásili, že nás vyhoděj jako z autobusu tady v Beenleigh. No, tam na nás bude čekat vlak. Ten nás odveze o pár stanic dál a tam zase přestoupíme do dalšího autobusu. Mazec tohleto. Jo, je to nejspíš kvůli té popřce, no, trošku spláchla železniční tráť. Tak tady už je dokonce i ten vlak přistavený, hele. Že teďka je otázka, jak to půjde, no. Jo, ta si tady tudy tunelem a dál. Tak ta náhradní autobusová doprava to fungovala trošku líp. Ale v tomhle vlaku už jsme 3/4 hodiny a furt tady stojíme a furt nám říkají, že už hned pojedou. Teďka bylo další hlášení, kde říkali, že hned pojedou. No přátelé, a dojeli jsme. Že další výluka zase nás vyženou ven. Já už začínám mít ty jejich náhradní dopravy až jako pocať. Takže možná zkusíme něco jiného. Přátelé, hele, já si myslím, že náhradní autobusové dopravy mám tak pokrk. To, co mělo být, tak jako na pohodu, na hoďku a půl, v klidu, v poklidu, trvá už 3,5 a ještě jsme to, tak já nevím, 20-30 kiláků od místa, kam máme jet. No. Ještě dost jako na houby teda. Takže Uber to jistí, no. No, přátelé, tentokrát to kontík nebude. Jenom Indigo, teda jenom, no. Mám Indigo hrozně rád, oni jsou fakt dobrý. Welcome, Lukas, no. Tyjo. Bylo to teda pekelný, ta cesta sem. Nejsem fanoušek jako hromadné veřejné dopravy, vole, v Queenslandu. Jo, ale nějaká řeka tady je, nějaký mrakodrapy. Oni všichni říkají, že to Brisbane je nádherný město. Jo, každopádně já tady jako moc si Brisbane neužiju, že jo, protože budu muset do práce brzo, no. Takže tady to je tak jako na přespání a zítra ejchuchu tralala zpátky, no. Městská nákupní třída tady, Už jsem stahanej, to už jako 2 týdny Austrálie bohatě stačily. Mnohem radši bych jel to zase někam. Je to trošku jinak. Jo, jako jednu věc nechápu a sice, jo, že prostě tady to vlastně nežije. Jo. Normálně kdekoliv jinde by člověk měl prostě hromady stánků, sezení, jídlo, všechno. Tady prostě ne. A jako co s tím? Co? No přátelé, hele, v centru Brisbane nakonec takovýhle šniclíček. No a pivko k tomu. To je radosti, co? Ale už se fakt těším, až budu zase zpátky v Asii. Přátelé, ono už je sice 27. takže už je jako po Vánocích, ale já vám tady aspoň ještě takhle jako z centra Brisbane natočím jednu takovouhle Vánoci. Jako není to ošklivý město, ale některé ty jako kulturní specifika tady. Jakože vlastně tady není nikde jako pořádně kde se najíst a tak. To jako nechápu. No. Tuhle melodii taky od někač znám. Jo. A jinak jako pěkný. Mně to přijde takový jako hodně kapesní tohleto město. Může být.
No, přátelé, hele, já si myslím, že na tomto místě asi Austrálii tak jako zalomíme. Ještě bude zajímavý, já se podívám zítra, jak bude vypadat ta cesta. Protože tam ještě bude něco zajímavého snad po cestě a tak, takže odhlášku si dáme, až jestli to dobře dopadne z Kuala Lumpur. No. Jo, ale tak jako, hele, Vánoce v Austrálii. Proč ne? Já vám přeju krásné dobré ráno. Letiště Brisbane. Tamhle je 350 Singapore Airlines a jestli to dobře dopadne, tak možná tímhle tak za hodinu odletíme, no. Jestli ne, jak to bude zajímavý. No. Hele, to Brisbane, ten mezinárodní terminál, fakt jako hezký malý letiště. Baví mě docela. Ale popravdě řečeno, já musím vstávat 5:30 ráno, takže já jsem úplně mrtvej. Já to vidím tak, že jako, hele, v Singapuru bych měl mít 3 hodiny na přestup. Takže se asi ozvu až ze Singapuru. Protože teď jako nejsem ve stavu, kdy by byl schopen dělat nějaký jako větší intelektuální komentáře. 8 hodin. Singapurský 350. Já furt nevím, jako jestli mám tohle letadlo rád nebo ne. Popravdě řečeno, jako jejich premium economy je dobrá. No, takže myslím, že tady to letadlo zrovna premium economy nemá. A respektive ta konfigurace letadla. No. A popravdě řečeno, ty Dreamlinery mě baví víc singapurský. No. Ano, je to hezký letadlo, všechno, jo, super, ale nevím, no. To je 9 skvělo, myslel, že už je to 1000. Je to, jo, prostě tady není jako, o čem by člověk psal domů, no. Jestli něco jako by člověk měl jako symbolizovat ten průměr, tak asi tohle. Vítejte v deštivém Singapuru. Je to dobrý, je člověk zpátky v fázi. Hele, já jsem na palubě nemohl moc točit, ale byla to škoda, protože to bylo jako zážitek jak ze zoologické zahrady. Jednou přibližně vždycky tak za nějakých, já nevím, 40-50 letů člověk prostě natrefí na totálně nevychovanou rodinku a tohle bylo ono. Takže jako první 4 hodiny to bylo peklo. Jo, prostě klasika, že jo, uřvaný fakani a prostě rodiče to nejvíc ze všeho se zajímali o svoje mobily a kašlali prostě na děti. Ale ono se jako to normálně stupňovalo, takže jako první 4 hodiny mě to štvalo, ale pak už jsem jenom seděl, jako normálně jsem se smál a dost jako lidí se nás tam smálo už, takže jak to eskalovalo, jo. Že prostě pak ty hranti normálně začali tam třískat lidem do sedaček, jo, mlátit, dupat, řvát tam a furt jako nikdo to a normálně jsme čekali, komu jako prdnou nervy. No hele, takže Singáč, no, tady mám přestup a za chvilku do KL, no. Takový běžný, tohle už jste viděli asi milionkrát, jsem se přesunul, tohle je rarita, hele. Tohle je Singapore Airlines salonek na terminálu 2. Terminál 2 je takový ten divný nízký terminál, ze kterého to odlítá do jako těch zbysilých destinací typu jako Kuala Lumpur a tak. A přitom to ještě nejsou jako nízkonákladovky. No. Takže to je takový to, no. Hele, za mnou Vánoce zase. Není to pěkný, je to pěkný. Já nemůžu řvát, ale popravdě řečeno, z té Austrálie, z toho letadla, kde byl fakt jako mrtník totální. Prostě přiletět sem do Singu, dát si Red Bull za 1 milion asi, nebo kolik to stálo. Jako, je to balzám na nervy. No, přátelé. Takhle to totiž mělo vypadat z toho Brisbane. Že oni postavili letadlo bez téhle hezký kabinky. A člověk musel sedět vzadu v ekonomii, no a proto to byl takový mrdník, jako byl, no. A jestli to dobře dopadne, tak to... Já nevím, tak za hoďku už konečně v KL, no. Name my
Přátelé, tak jste měli přistání s ohňostrojem docela, no. Ale tak to je v těchto krajích celkem běžný. Co mě ale naštvalo, že jsme zase skončili na té části letiště, která je úplně jako v háji, takže teďka se budeme muset jít tím autobusem debilní. No. Na to se fakt netěším. Já jsem si říkal, ještě skvělý, ne? Letím se Singapurcema, protože ty jako v 90% případů vždycky zastavují u hlavní budovy. Jo? A ne? Zajeli jsme až někam tamhle do Kopřiv. Takže přátelé, jsem doma v Kuala Lumpur. Já nevím, jestli je to za mnou vidět, nějaký aspoň trošičku panoráma města, takhle proti tomu světlu, no při nejhorším asi ne. No, hele, co na to říct? Austrálie je super, tak jako první týden, pak už to člověka začne jako lehce štvát, no. Protože on se říká, že Austrálie je fajn, dokud člověku přijde účet, že jo, ale ono je pravda, že pak jako ty strašně jako osedy některý, jo, jak ty restaurace furt zavírají, jak tam vlastně nic nefunguje a tak. Jo, tak jak to člověku přijde po prvním týdnu exotický, tak pak je to takový jako dost na houby, no. Kurňa, sorry, já jsem fakt úplně grogy. Hele, co pak dál, no? To asi to musím přehodit do druhé ruky. Počasí, no. Ta bouřka mě docela v tom Gold Coastu vyděsila. Já jsem se pak ještě díval, to se dostalo i na nějaký jako ty český Instagramy a weby takových těch různých, co sledují bouřky, protože za A kousek od nás tam jako padaly 8 až 12 cm kroupy. A pak ještě se jako na základě radarových údajů a tak zjistilo, že jak byl ten Helensvale, jo, jak jsme tam měli jít na ten vlak, kde byla náhradní autobusová doprava, že tam vlastně jako v rámci té bouřky prošlo i tornádo, jo. Takže to fakt nebyla prdel, no, jako o tom je taky Austrálie, jo, prostě, že člověk, to je hezký, to je v pohodě, ne, sem nelez, tady je proud, tam se utopíš, bouřka, ne, tam tě zabijou kroupy, nebo tornádo, pavouček, ne, hadík, ne, jo. Austrálie je v tomhle docela extrémní. Hele, popravdě řečeno, jako, jo, ano, bylo to fajn, no, jo, asi příště zase pojedu někam jinam radši. Jo, zbytek Austrálie se můžete podívat buď ve svém volném čase, anebo tam mám takovýto povídání, jak jako jsme jeli autem tehdy, odkud to bylo, myslím, že z Alice Springs na Ayers Rock a zpátky. No, každopádně asi jako ten nejlepší část výletu byla ta loď. No. To samozřejmě nevidíte v tomhletom videu, na to je jiný video, já nevím, jak to přesně vyjde, ale když si to najděte, jo, pro boha na nebi. Ale ta plavba lodí byla jako ze všech těch plaveb lodí, co jsem zatím měl, jako bezkonkurenčně nejlepší. No dobře, hele přátelé, skončil takový jako vánočně novoroční výlet. No, já jdu zítra do práce zase, to je zítra asi za 12 hodin už. Tak jo, hele, mějte se fajn a příště zase na viděnou.